Krásný dobrý večer vám přeju. Tak výborně, tak já jsem dostal za úlohu dneska se tady zlejt. Dneska to tady zlejt. Je mi ctí, v každém případě budeme křtít single, který vyšel na internetu. Stahujte. Jedně tak se k vám ta muzika dostane. Protože to vychází na internetu, tak jsme to tady jako zalaminovali. Tak. Zalaminovali ten záznam z toho určitě. Třeba tady máte tam stopu po stopě. To nikdo nemá. Stopu po stopě ze studia. To není jen tak. Vždycky to dopadlo hrozně. Tak první věc. Tak. Máme nějaký skleničky třeba? Nebo si dáte se mnou vy? Vypijeme z lahve. Normálně, z lahve. To má být. Tak se připravte. 3, 2, 1, startujeme! Jednou vás je. A hurá do lidí. Mě je ctí. Chytejte, dejte pozor, máte ostrý rohy. Chytejte. Je to vaše. Tímto křtím. A budeme se těšit na novou desku, která bude vycházet v zápětí. Na podzim bude nová deska. Tak si ji vžijte. Já děkuju moc krát, bylo mi ctí, mějte se krásně, užijte si jeho krásného večera z Mata Hary. Ahoj!